pod zemí. Now we are 6 meters below the ground, so 6 meters. A teplota se tady pohybuje v průběhu celého roku mezi 9 až 12 stupni Celsia. And the temperature inside of Surrey is between 9 and 12 degrees. Tady na těch stěnách, to, co vidíte, to je přírodní plíseň, takzvaná sklepní se jí říká, a ta je důsledkem toho klimatu, vysoké vzdušné vlhkosti. As you can see on the walls, the black fungus. Thank you. So, and it's the original nature mode. Tady v té horní části je 35 sudů o různé velikosti a ta velikost sudu, objem v litrech je vždycky uveden tím bílým číslem, tam na tom sudě třeba tím bílým číslem v té horní polovině čela sudu. Tam je 31. In the room on your right side, there are 35 barrels. And you can see by the sign, by the white sign on each cell, how many liters? How many liters are inside of the each barrel? Víno po sklepech proudí tady tím skleněným potrubím, tím vínovodem, odsud se naskladňuje do sudu, v sudech vyzrává půl roku až 3/4 roku. So the wine goes through these tubes and it storage half a year, 6 months in the barrel. Řeknu to tady, protože je nás hodně. Teď budeme přecházet po levé straně podél archivu pro občany, tady za tím rohem. To je rozdělené, je to na jednotlivé takové koje, tam si může občan